Damit es nicht irritierend ist, spreche ich nur die männliche Form aus, die weibliche steht ja in Klammern. Was machst du gewöhnlich vormittags? Co děláš obvykle dopoledne? Co děláš obvykle dopoledne? Werktags arbeite ich gewöhnlich, am Wochenende wandere ich. Ve všední den obvykle pracuju, o víkendu vandruju. Ve všední den obvykle pracuju, o víkendu vandruju. Was trinkst du am liebsten, wenn du Durst hast? Co piješ nejradši, když máš žízeň? Co piješ nejradši, když máš žízeň? Wenn ich Durst habe, trinke ich am liebsten Wasser. Když mám žízeň, tak piju nejradši vodu. Když mám žízeň, tak piju nejradši vodu. Magst du tschechisches Bier? Máš rád české pivo? Máš rád české pivo? Selbstverständlich mag ich tschechisches Bier. Samozřejmě mám rád české pivo. Samozřejmě mám rád české pivo. Wie viel Uhr stehst du am Wochenende auf? V kolik hodin vstáváš o víkendu? V kolik hodin vstáváš o víkendu? Am Wochenende stehe ich meistens um 8 auf. O víkendu vstávám většinou v 8 hodin. O víkendu vstávám většinou v 8. Was machst du nie abends? Co neděláš nikdy večer? Co neděláš nikdy večer? Abends trinke ich nie einen starken Kaffee. Večer nikdy nepiju silnou kávu. Večer nikdy nepiju silnou kávu. Isst du lieber Fleisch oder Fisch? Jíš radši maso nebo rybu? Jíš radši maso nebo rybu? Mal esse ich lieber Fleisch, mal Fisch. Někdy jím radši maso, někdy rybu.
Někdy jím radši maso, někdy rybu. Isst du oft in einem Restaurant zu Abend? Večeříš často v restauraci? Večeříš často v restauraci? Oft nicht, nur manchmal. Ich koche gern. Často ne, jen někdy. Já rád vařím. Často ne, jen někdy. Já rád vařím. Sammelst du manchmal Pilze? Sbíráš někdy houby? Sbíráš někdy houby? Ja, das liebe ich. Jo, to miluju. Jo, to miluju. Schreibst du lieber mit einem Bleistift oder mit einem Kuli? Píšeš radši tuškou nebo propiskou? Píšeš radši tuškou nebo propiskou? Ich schreibe lieber mit einem Bleistift, aber am liebsten schreibe ich mit einer Feder. Radši píšu tuškou, ale nejradši píšu perem. Radši píšu tuškou, ale nejradši píšu perem. Magst du Knödel? Máš rád knedlíky? Máš rád knedlíky? Na, das ist ja eine Frage, selbstverständlich. No, to je otázka, samozřejmě. No, to je otázka, samozřejmě. Spielst du irgendein Instrument? Hraješ na nějaký instrument? Hraješ na nějaký instrument? Nicht mehr, aber als Kind spielte ich Gitarre und Klavier. Už ne, ale jako dítě jsem hrál na kytaru a na klavír. Už ne, ale jako dítě jsem hrála na kytaru a klavír. Schaust du dir gerne einen Film an? Díváš se rád na nějaký film? Díváš se rád na nějaký film? Einen Film schaue ich mir echt selten an. Ich schaue mir lieber Dokumentationen an.
на филм се дивам факт зрідка. Радше се дивам на документаце. На филм се дивам факт зрідка. Радше се дивам на документаце. Fährst du gerne mit dem Fahrrad? Jezdíš rád na kole? Jezdíš rád na kole? Ja, sehr gerne. Mit dem Fahrrad fahre ich jeden Tag auch in die Arbeit. Jo, moc rád. Na kole jezdím každý den taky do práce. Jo, moc rád. Na kole jezdím každý den taky do práce. Magst du Palačinken mit Eis? Máš rád palačinky se zmrzlinou? Máš rád palačinky se zmrzlinou? Nein, ich mag nichts Süßes. Ne, nemám rád sladké. Ne, nemám rád sladké. Wo kaufst du Zeitungen? Kde kupuješ noviny? Kde kupuješ noviny? Zeitungen kaufe ich in der Trafik am Bahnhof, aber meistens lese ich Nachrichten online. Noviny kupuju v trafice na nádraží, ale většinou čtu zprávy online. Noviny kupuju v trafice na nádraží, ale většinou čtu zprávy online. Wann gehst du gewöhnlich schlafen? Kdy chodíš obvykle spát? Kdy chodíš obvykle spát? Gewöhnlich gehe ich so um 11 schlafen. Obvykle chodím spát tak v 11. Obvykle chodím spát tak v 11. Jetzt ist es 11. Na dann, gute Nacht. Teď je 11. Tak dobrou noc. Teď je 11. Tak dobrou noc. Gute Nacht. Dobrou. Dobrou.